Tak. Pan Odvárka je tady, je výborně. Tady novinky, jak se nestalo trokem nemoci přednáška pro nemoc přednášejícího zrušeno? Prosím vás, tohle vyhrálo ten nejsledovanější obrázek na Instagramu. Mě zaujalo, jak je interpretovaný. Nandalo to celebritám. Nejúspěšnějším snímkem je obyčejné vejce. Tady vidíte, jak novináři interpretují fakta podle toho, co mají v hlavě. Já nevím, který celebrity soutěžili s tím vejcem. Jistě tam předtím byla celebrita, která tam měla fotku svého dítěte a ta se posunula na druhé místo. Ale žádná soutěž vejce a celebrit tam nebyla. Ale nejen český, ale i zahraniční noviny píšou porážka, celebrita a tak dále. Ne, to je jenom interpretace toho, co je uvnitř novinářů, kteří jsou dneska čím dál méně sledovaní. Tohle je, myslím, takový český organizační návod, jak udělat věci komplikovanější, než se zdají. Tady máte napsáno levé dveře, šipka sem, tady pravé dveře, šipka sem. No já kdybych šel, tak by mě napadlo, že tyhle jsou pravý, tyhle levý. A když uvidím ty šipky, tak znejistím, jestli něco není jinak. To je takový... Tohle taky dobrý, to je v Brně na zastávce, tady linka X, náhradní doprava za letadlo. Muž se snažil propašovat koťata v kalhotách, prozratil ho mňoukající rozkro. To je nešťastná náhoda. A před 50 lety se rozvedl, teď se stoletý stařík znovu oženil. Já jenom z těch dvou nevím, který je ten stařík, protože oba vypadají jako stoletý a nevím, který je ten stařík, co se oženil. No, oženili se oba asi. Tak to by bylo pro dnešek všechno.